Krásný dobrý večer, přátelé. Je tady stream s hostem, to znamená neděle 21. hodina. A já mám radost, protože se mnou ve studiu sedí starý fotr. Já vás zdravím, zdravím i tebe. Dobrý večer, starý fotře. My jsme se domluvili, že vlastně neprosekneme vaše pravý jméno. A jste říkal, že vás můžu oslovat starý fotře, a to já si užiju teda. Tomu věřím. To je jako hezký. No, je tady už spousta dotazů od našich diváků, vrhneme se na ně, ale spoustu věcí zajímá mě. Kdo by náhodou nevěděl, kdo je starý fotr, youtuber, úspěšnej, který v poslední době chodí a hodnotí věci v hospodách? No, můžu to tak říct. Můžeme to tak říct, já to jako nehodnotím. Já to spíš beru tak, že jsem člověk, který má rád dobré jídlo, ano. Jde se najíst, ano. A vezme si sebou kameru. No dobře, ale to komentujete to jídlo nějak, ne? Komentuju samozřejmě, ale není to tak, že bych to hodnotil úplně na konci, že bych třeba řekl, tohle tu restauraci doporučuji nebo nedoporučuji a tak dále. Vždycky to nechám na těch lidech, ať si o tom jako udělají názor svůj, ale samozřejmě to komentuju. Publikum stojí o to, abyste jim ukazoval věci, které jsou kde všude možný k jídlu, je to tak? Ano. Co má největší úspěch? Největší úspěch, ty mastný fast foody, z kterých teče olej prostě, a to je to neúspěšnější. A to nebo... vy tam řeknete. Je to hrozně mastný, nebo to tam, co jsem já viděl. To jsem jo. Když je to jako hodně mastný, tak to řeknu. No a co je taková jako největší vlajková loď? Je to nějaká luxusní restaurace, kam přijdete? A... je to hodně různý. Opravdu některé videa jsou úspěšný, třeba zrovna ty luxusní restaurace, který třeba lidi chtějí vidět, ale nikdy tam nešli nebo tam nechtějí jít. Pak je ta druhá skupina, to jsou ty fast foody. No a samozřejmě i třeba restaurace známých lidí, což je taky, jako jsme dělali vlastně teď nedávno u Sapíku, dělali jsme vlastně některé ty restaurace s Ano Šéfe, který prošli tím pořadem, takže to ty lidi zajímá. Restaurace známých lidí, to zní tak jako... Sapík a Polarych určitě. No a kdo ještě třeba? No já si myslím, že Babiš, Sapík. Ještě se Babiš, ano, Babiš. Pak bylo Čapí hnízdo. Tyhle ty díly vlastně byly točený. Hlavně kvůli tomu, že to lidi znají. Že to lidi znají. Mimochodem ta hospoda u benzínové pumpy, kousek za Prahou, o které se říká, že je Babišová, Bůh ví, jak to je, tak tam se jí mimořádně dobře, ne? To bylo dobrý. Moje zkušenost. To bylo dobrý. To mi chutnalo, já jsem to i v tom videu řekl, že já jsem tam šel opravdu s tím, že to bude asi taková průměrná prostě benzínová stanice, kde dostanete nějakou hotovku a tak dál. Když jsem tam přišel s tou kamerou, tak na mě nejdřív chvilku koukali, co se děje, ale musím říct, že se zachovali úplně super, že poznali, že to někdo někam točí, možná mě tam i někdo poznal. A já jsem z toho překvapený hrozně. Mm-hmm. Jo. No a u Sapíku viděl jsem račí polívku. Tak to ostatně má i Polarych v tom Next Door. A to jsem nikdy nerisknul. Ale teď po tom vašem videu už bych možná to zkusil. Račí polívka u Sapíku byla super. Byla moc dobrá, ale teď nechci někomu jako přihrávat, ale v Next Dooru mi chutnala, ale i mému kolegovi Honzovi, který jezdí občas se mnou, tak chutnala víc. Byla taková jako víc kremová, máslová, byl tam armaňák v té Polarychový, že jo? No tak. Takže bylo to takový to, ale musím říct, že u toho Sapíka to bylo taky velmi dobrý. Byly tam zase krásný kusy toho račího masa. Bylo to dobrý. Já jsem se teda ještě u Sapíka, vlastně ani u Polarycha, nikdy netrefil vedle s ničím. Jakože bych si řekl, na to, že jsem u Sapíka. Tak to se mi nikde přihodilo, tam mají všechno. Nevím, jestli ten Sapík stojí v té kuchyni, nebo... Vy jste tam něco říkali v tom videu, že tam zrovna nebyl, že? On tam zrovna nebyl, ale vlastně obsluha nám říkala, že to navařil tu svíčkovou a tu šípkou, kterou jsme tam měli, jasně, s tím kančím, takže to navařil den předem. A já musím říct, a ten kamarád Honza, který tam byl se mnou, tak řek, a to mi řekl i mimo kameru, i na kameru, nebyla to žádná pochlebovačka, takže lepší prostě svíčkou, jako dlouho, dlouho nejet. A já musím říct, že byla výborná a ta šípková byla taky skvělá. Mm-hmm. No, nevím, jestli ještě pořád to tak je u Sapíku, ani si nevzpomínám, jestli jste to zmínili v tom videu, ale tam, když si u Sapíka, roky to tak bylo, když si dáte k něčemu housku i knedlík, tak ho poliju máslem. Ano.
To tam, ano. To ještě pořád. Jo. Já teda musím říct, že to je jako dobrý. No. Jo, je to výborný. My jsme to, já jsem to i v tom videu zmínil, říkám, hele, podívej se, říkám na toho Honzu, říkám, podívej se, ten knedlík ještě krásně politej tím máslem. Jo, to se málo kde vidí v hospodě, domácí ten knedlík je vidět, že tam asi dělají teda podle mě, protože to byla taková struktura, jako když dělá babička doma. My jsme byli trošku jakoby zklamaný z toho, že jsou jenom 4 ty knedlíky, jo, protože jsme takový objemnější oba dva, ale na druhou stranu... Jakože málo koleček, jo? No, jenom 4 byly, jenom 4. To je málo, no, si tak myslím. Je krize taky. Je krize, ano, je. Tak se jako musíme to brát takhle. Ale na druhou stranu, tím, jak jsou udělaný dobře, jak jsou domácí, tak byly takový hutný a blicitý. Jo. Takže to ve finále vlastně stačilo. No a vyčetli jste vlastně něco, protože já jsem neřekl, že vy většinu těch videí máte s takovým gentlemanem, který s váma chodí a ochutnává. Tak proto to množné číslo. Vyčetli jste něco Polreichům? Ne, já si myslím, že to byla nejlepší restaurace, kde jsem točil video na svůj kanál. Za mě. Já si nespomínám, co jste tam měli. My jsme měli... Mají skvělý vývar z žebra. My jsme měli radši tu radší polívku, nebo radší krém, respektive měli... Já už si to taky nepamatuju, ale... No ale ledvinky jste neměli. Ledvinky jsme neměli. To bych si pamatoval. Ledvinky jsme neměli, no. No tak slušný člověk chodí k Polreichovi. Na ledvinky. Na ledvinky nebo na držky. Já jsem tam byl poprvé v životě ještě s kamerou, což teda jako je smrtelná kombinace. Jo. A my jsme jako se nejdřív, my jsme tam nějak nejdřív volali den předem, ale my jsme chtěli do Café Imperial. A jo, my jsme volali do Café i do Nextdooru a nějak se to celý popletlo a oni nám řekli, že tam můžeme přijet, že my se přijeli do Café Imperial, oni o ničem nevěděli a řekli, že se tam točit nesmí. Říkali, možná jste mluvili s někým z Nextdooru, tak nám dal šéfa nebo nějakého toho provozního z Nextdooru a ten řekl, hele, klidně si tady můžete natočit, co chcete, ale nesmíte jako moc točit prostě nějaké věci, které to. Takže my jsme tam šli, byli jsme tam poprvé v životě a ještě s kamerou. Ale já musím říct, že tam na mě zapůsobil hlavně ten servis, který byl suprovej, jídlo bylo skvělé, celé to prostředí se mi strašně líbilo, takže já myslím, že to byla asi za mě nejlepší restaurace, co jsem točil na tenhle kanál. Jo. Takže, abych tomu dobře rozuměl, ten vývar z žebra jste tam neměli? Ne. No a ten je legendární. To je legenda. No. To jsme neměli. To by stálo ještě za jednu. Jestli nás tam ještě pustí. Je tam taková věc, nevím, jestli jste to už někde našli, v nějaký hospodě, v tom vývaru u Polreichů plavou maličký, možná 3-4 mm kostičky a mrkve a celeru uvařený, ale jsou všechny stejný. Jmenuji se ten Polreich večer doma, sedí s pravítkem a chystá je neuvěřitelný. Bude na to nějaký trik samozřejmě, ale nikde jinde jsem to neviděl. A kvůli takovéto hlouposti, kdykoliv tam jsem, tak si to musím dát, krom toho, že ten vývar je výborný, teda, no, tak to bych doporučoval. Kostiče. Určitě jí zkusil. Já když říkáte o té zelenině, tak když jsem koukal třeba i na Masterchefa, ale i na konkurenční takovýhle pořady, takovýhle reality show v cizině, tak tam byly právě takovýhle, jakoby, no, museli udělat zeleninu na přesně stejný prostě kostičky. Jo, jakože v luxusních restauracích se to musí prostě krájet přesně. Musí nějaký kuchař a ten opravdu jako umí. Masterchef je to, co je na nově, jo? Ten... Jo. Já jsem vůbec ještě neviděl ani jeden díl a nějak mě to... Nebere. No, nějak... No, já musím říct, že tuhle řadu už vůbec nesleduju, která teď běží v televizi, protože vlastně samozřejmě tyhle reality show jsou napsané, je to nějaký koncept, který si koupí ta televize a musí ho dělat přesně podle toho manuálu. No a mně přijde, že jsou v každé té série stejný lidi. Oni jsou jiní, ale jsou vlastně stejní. Jsou pořád to jsou stejně typově stejní lidi, takže proto mě to trošku přestalo bavit. No. A já to právě nevím, proč bych se na to měl dívat. Stejně tak, jako když je peče celá republika. Nebo já to jsem nikdy neviděl. No. No to peče celý Česko. Česko, to je zase Česko. Na české a tam pečou. A když jsem to vydržel asi 10 minut jen tak ze zvědavosti. No ale asi to lidé chtějí. Nicméně existuje americká verze. Teď se vzpomenu, jak se jmenuje, i to na Netflixu, kde soutěží ti profesionální šéf-kuchaři. A je to něco neuvěřitelného. To, oni tomu říkají kuchařský stadion. A ono to tak je. Obrovský samozřejmě. Nákladný, jakože v Čechách by se za to natočilo 5 celovečerních filmů za jeden díl. Jak to většinou bývá, no. A tam mě to už tak nějak bavilo. Jak tam dělali různé věci, které jsem si říkal, jako... že udili něco, že tam nafoukali
kouř, zaklapli to takým tím skleněným a podávali to jakože uzen. Hůzný věci. No tak jo, a co vás, to mě ještě řekněte, starý fotře, co vás táhne na těch fast foodech? To já si pořád říkám, ty o tom rád mluvíte, v těch videích máte spoustu. Co je na tom zajímavého? Já netočím videa o fast foodech, jako jsou prostě řetězce. Jo, jako je třeba McDonald's. No, mám tam dvě videa. Viděl jsem. Mám tam dvě videa. Německé. Většinou to jsou videa, většinou, když jsou to tyhle videa o těchto fast foodech, tak je to většinou spíš takový, že se to jako, nikdy to není jako, že bych se tam nad tím rozplýval, vždycky to je spíš taková jako, vždycky to trošku s hejtím, jo, protože ty fast foody jako takový, tak když si dáte hamburger v Mekáči, tak to není hamburger přece, nebo je to hamburger? Já myslím, že to hamburger není. Je to takový jako rychloburger. Co to je to? Je to takový rychloburger, je to nepřijde jako já si představu hamburger prostě s kusem dobrýho hovězího šťavnatýho, s pořádnou prostě houskou, krásnou opečenou, s dobrou domácí omáčkou a vlastně McDonald's je prefabrikát, respektive, protože se to skládá z různých komponentů, který se vyrobí pokaždé někde jinde a je to všechno mražený a tam se to vlastně jenom ohře, dá se to dohromady. Takže já jakoby netočím fast food jako takový, spíš vždycky, že točím, tak tam vždycky na tom chci ukázat těm lidem nějakou tu chybu a proč jako to není úplně dobrý. Co máte proti McDonaldu? Hele, vůbec nic. Skoro náhod, protože když je nouze nejvyšší, a to mě dneska přivezli jsem odpoledne, a já jsem zjistil, že v McDonaldu mají Vineu. Jo, mají už nějakou dobu. Mám v tom Vineu. Jo, Vineu mám rád právě. No já taky. Jo. Ne, já proti němu nic nemám samozřejmě, já si myslím, že to je skvělý koncept, skvělý biznis. Překvapuji mě, že říkáte, že to není hamburger, já myslím, no, jako... Já, když si koupíte cheeseburger v Mekáči, tak je to takový... To maso, ty masa v tom McDonaldu, tím, jak je připravujou. Mm-hmm. Oni je připravují na grilu samozřejmě, jo? Opečují, jsou krásně šťavnatý. Osolej, opepřej, oni to ochutějí až po opečení, to je v pořádku. Ale pak to jde do těch mísek a tam se to hřeje v tom teplu. Aby to zůstalo teplý. Jo, oni ho nedávají z grilu do hamburgera, málo kdy. Takže ty burgery jsou takový vysušený. Jo, že to není takový ten kus šťavnatýho masa. No to ne, no, je tam takový pláteček, je to pravda, ale já mám zase takovou zkušenost, že v řadě restaurací, takových, řekněme, průměrných, kde mají na jídelníčku ty hamburgery, tak ono je to velmi často to hovězí maso mletý vevnitř červený. Neboli tak akorát, jak to má být, ale mě to vadí. Jsou lidi, kterým to vadí? No. Jo, je jich dost? Takže to je ten blok, že si nedám někdy hamburger v takové restauraci, kam přijdete, dneska je běžný, že na tom jídelníčku mají v pizzerii dokonce, mají hamburgery tři, jo. Jo. A nikdy mě to... A vy toto berete na milost. Takže vy si ho dáte. Rozumím. Takhle, když přijdu do restaurace, která má běžně v jídelníčku klasický jídla, a já nevím, hotovky, nějaký minutky, a do toho burger, tak už jako pro mě to je takový signál, že to bude plonkový burger, který nebude gurmánský. Když si chci dát dobrý burger, tak si zajdu fakt do podniku, který se tím zabývá. To znamená, že dělá převážně burgery, dělá třeba žebra, křídla, takový ty americký prostě jídla, jo, kam ten burger jako nepochybně patří. A tak tam vím, že si třeba to burgera můžu dát jako dobrýho. Jo. V těch restauracích tomu moc nevěřím. My jsme třeba točili s tím Honzou v Teplicích městský sály a tam byl burger třeba za 250 nebo kolik stál a byl horší třeba než v tom Mekáči. Jo? Že si řeknete, prostě tohle jako za 250 Kč není úplně dobrý. Takže jsou restaurace, prostě, které se zabývají klasickým jídlem a do toho mají ten burger, aby uspokojili toho, ještě i toho dalšího nějakého, který má rád burgery. Neříkám, že to je prostě všude, ale setkal jsem hodně s tím, že ty burgery třeba nejsou úplně tak dobrý, jak bych si já třeba představoval. Možná jenom mlsnou držku, nevím. Jako, jo. Je to názor lajka, já nejsem žádný odborník. Rozumím. Gastroodborník, já nemám s gastrem nic společného, jsem to nevystudoval, takže čistě laický názor. Možná je to o to cennější. Jo, na asi druhou jo. Stranu. A podle čeho si teda vybíráte tu hospodu? Kam jdete? Kromě těch známých lidí, jasný, Sapík, Polrajch, Babiš. Tak podle čeho si to vyberete a tady to natočíme? Já jsem strašný improvizátor. Mám rád improvizaci. Takže já prostě se podívám ráno, si sednu k netu, podívám se, co mi píšou lidi do komentářů, co mi píšou na Instagram.
protože mi spousta lidí píše tipy, zajeď sem, tady to je bomba, tady to je super. Podívám se, když se mi to zalíbí, tak prostě jedu. Kam nejdál jdete? No, moc daleko ne, protože ono to je náročný, za prvý časově hrozně, jo, jet někam až prostě do toho, ale nejdál jsme točili v Brně. Nejdál jsme točili, ode mě bylo nejdál Brno. Jo, no, to už je kusel. 300 kilometrů nebo no, 300. A co jste točili v Brně? My jsme točili vlastně Burger Festival. Burger Aha, Festival. Jo, to je nějaký, jako, rozumím. Takže tam byly jako dobrý burgerárny. No ne, já si říkám, že vás na těch videích, já jsem listoval, co tam všechno je, řadu z nich jsem viděl, že vás nelákají třeba maďarský, slovenský, že? Pak jsem si říkal, že by mě dost bavilo, co byste říkal na polský jídlo v hospodě. No, to by mě hrozně bavilo. No, protože někteří lidé říkají. Někteří lidé říkají, ano. Říkala paní Tachecí, někteří lidé říkají, že polská kuchyně je nejhorší na světě. A jiní lidé zase říkají, že to tak není. Ale ten, kdo si dá do segedinského guláše švestky sušený, nemůže být normální, to jako uznáte. Já jako nemůžu říct, nechutnal jsem to, ale musím říct, že jako vůbec švestky v normálním jídle moc nemusím. Jako moc sladký omáčky a tohle to nemusím, ale to Polsko samozřejmě jsem chtěl točit hodně. Zase říkám, je to náročný, jo? Tím, že to není moje, vlastně není to můj full time, není to věc, která by mě živila vlastně na 100%, tenhle ten YouTube, tak do toho musím dělat ještě svoji práci. Takže tohle je opravdu spíš takový koníček. A takže toho času jako na to úplně nezbývá, ale samozřejmě my jsme už měli domluvený Slovensko, my jsme měli domluvený... Teďkon teda pojedu příští týden k Honzovi do Německa, tomu mýmu kolegovi, který se mnou jezdí, on tam pracuje, bydlí, takže tam budeme točit. K Honzovi? No, to ten, co se mnou jezdí. Jo, jako ten spolumoderátor. Ten Hubeňo. To je pan Honza. Ten pan Honza, ten Hubeňo. Jak jsem říkal, gentleman. Jo, zdravím, čo Honzo. Ten kouká. Pozdravujeme pana Honzu. Pozdravujeme pana Honzu. Sympaťák. Jo, jo, to je showman, jak jsem říkal, ale takže jedu k němu do Německa a tam bychom chtěli natočit nějaký ty německý šlágry. Třeba špagety a na tom kuřecí řízek, jak to Němci mají rádi. No a zelí, knedlík, řízek taky. Ano, ano, samozřejmě. Ale to je dobrý, pozor. Fakt? Je to fakt dobrý. Já jsem měl jednou tu čest. Hrozně jsem to jako vždycky říkal, co to je, prostě jo. Ale je to opravdu dobrý. No, já jsem třeba teďkon jsme točili tu hospodu, tu americkou, že jo, tak tam jsem byl sám a tam nám vlastně, tam jsme si objednali lívance s javorovým sirupem a se slaninou. No to jsem viděl a to jsem, to bych neochutnal. No. Ještě na tom talířku, jak jste to měl a ono se ten sirup vlastně rozlil okolo těch pekáčů. A ono tam bylo kolik? 5? Nebo jako no, to bylo, bylo to docela vysoký procent. Docela. Tak to jsem si říkal, ten javorový sirup, to je normální sladká chuť. No, to je hodně sladký. Ale těch plátků slaniny jsem tam viděl, těch tam mělo teda, bylo hodně. A já jsem se na to díval shodou okolností dnes. To byla ta americká hospoda vlastně. Ano, ano. S tím červeným interiérem. Mm-hmm. A říkal jsem si, to nestrčí do huby. Jsem vás viděl v tom videu. A tak jsem si říkal, to bude nějaký, to zamluví nebo něco. Ale vy jste to odvážně jako, jaký to je? Já možná teďka budu znít jako fakt jako nějaký čuně, jo. Ale to bylo poměrně dobrý jako. A ta placka, to je z čeho? To je co za... To je vlastně pancake, že jo, to je jejich lívanec. Jo, to je já jsem je dělal i na svém kanále, mám žloudek, je to takový klasický tekutý těsto, který se leje na pánek. Je to něco jiného než český lívance, je to něco jiného úplně než palačinka, to je úplně jiný těsto. Je to strašně dobrý, je to strašně sladký. To jak je už kynutý to... těsto? Ne, to je takový jakoby litý těsto. Já jako, teď vám neřeknu přesně recept, už to nemám v hlavě, ale jo. Tam vajíčka, smetana, takovýhle různý věci a on se to pak leje na tu pánev, ono to docela nabíde hrozně jako na objemu, ono to je takový hustší. No a jako javorový syrup a slanina a já jsem si říkal, a lívanec, a říkal jsem si, no tak jako já to musím ochutnat prostě. No to jo, od toho jste tam? To jako musím. Tomu prostě, rozumím. To jako... Ale to jsem si říkal, že nedáte, no. Dal jsem to a musím říct, že bych si to už nikdy neobjednal. Neříkám, že by to bylo takový, že bych to strčil do pusy a jo, to ne. Bylo to jako poměrně dobrý, jo, ale už bych si to nikdy nekoupil. A vůbec nechápu, jak to někdo může jíst. No, to je... teda ještě navíc. To je teda zajímavá věc.
protože to jsem opravdu nepobral tady to. Ještě, než se vrhneme tady na dotazy lidí, tak co mě zaujalo, já jsem poprvé váš kanál zaregistroval v okamžiku, kdy mě vyskočilo někde na YouTube domácí Coca-Cola. A to jsem si říkal, tak tady si někdo troufá. Tak jsem si pustil to video. Chutná to fakt kola? Ta věc, co jste tam vytvořili? Má to podobnou chuť jako kola. Je to víc takový aromatičtější než ta kola, ale že by to byla kopie koly, tak to rozhodně ne. A jestli by se to tomu mělo přiblížit, tak asi tak možná na 30, na 40% max. Mm-hmm. No a pak ještě jedna lepší věc, to jsem už ve chvíli, kdy jsem sledoval tu a tam ten váš kanál, tak jak jste vyráběl studentskou pečeť. Mm-hmm. A tu na konci toho videa vlastně chválíte do nebes, že mm-hmm. to je přesně ono. Mm. Tak to vy myslíte, že jako... Ta byla super. Že se to blíží... Ta byla lepší než ještě z krámu. Fakt, no, jo. Samozřejmě. Ono se totiž říká, že je to velmi kvalitní čokoláda, srovnatelná s těma... Teď nevím, kdo to vyrábí, aby jsme mu tady nepochlebovali, ale... Myslím, že Orion. Orion, jo. Mm. Srovnatelný s těma švýcarskýma a tak, jo. I když nejlepší čokoládu, kterou jsem kdy jedl, tak byla z Norska. Tak tomu věřím. Paradoxně. Tomu věřím. Já nemyslím, studentská pečeť je úplně nejlepší čokoláda. Já čokoládu jako moc nejím, jo. To manželka, to je moje na to velký odborník na čokoládu, ta má ráda. Já myslím, že studentská pečeť už podle složení je poměrně kvalitní, protože má opravdu hodně kaká a tak dál. Ale těžko říct, no, jako, já nevím, možná to je můj pocit, možná to je třeba, že člověk stárne, ale nepřijde vám, že ta studentská pečeť byla dřív jako lepší. Ono asi dřív bylo všechno lepší, se říká, že jo, když byl člověk mladý. Jo, tak to jo, to z tohoto pohledu, no, jo, když člověku bylo méně let, tak to je hezké, ale já to teda říkám málo kdy, protože pořád si myslím, že je zaplať pánbu, že je to tak, jak to je, i když jako v letschems to bylo zajímavější a příjemnější, možná lepší, nevím. Ale jenom jedna jediná věc chutná stejně, jako chutnala před 89. Jenom jedna jediná věc. A vím, že vy to na tom kanále trošku rozporujete, ale za to já se porvu teda. A to je takovej ten oplatek míla. No, víte co, já si, když jsem to vyrobil, tak jsem dostal e-mail. Počkejte, vy jste to vyrobil? Já jsem vyrobil milu. Myslíte milu? No, takový ten oplatek míla s takovým... No, to kafíčko na tom je takový nakreslený. Kafíčko, no modrý takový obal, no, a červeně napsaný míla. No, a je to politý čokoládou, no. A vevnitř nějaký takový, no, vanilkovo něco. Tam je vanilkovo, vlastně ne smetanové, tam je sušený mlíko. Já jsem to vyrobil. Měl velký úspěch tohle video. Vy jste vyrobil milu? Já jsem vyrobil milu. Ne. A opravdu. A já jsem vyrobil milu a v tom videu já jsem totiž získal recept. Nemohl bych se na to zapálit? Nevadilo by ne, to? Ne, zapalte si. Protože teď to začíná být teda dramatické. Já jsem ji vyrobil, sehnal jsem, nebo poslal mi na ní jeden fanoušek recept. Tvrdí, že je originální. Před tím 89. Já to nevím, nemůžu to tvrdit ze 100% jistotu. Já ji vyrobil. A když vám řeknu, že to byla ta nejlepší oplatka, co jsem kdy v životě, a ne protože jsem ji vyrobil já, vyrobil jsem ji přesně podle toho jeho receptu. A já musím říct, že to je nebe a dudy od té, co se prodává v krámě. Neříkám. Já se neumím představit, jak se vyrábí oplatek. Přece musíte nějak upéct ten tenonkej. Já to nepek. Ten jsem koupil a koupil jsem ho přímo od Sedity. Totiž v Tesku prodávají takovýhle pláty. Od Sedity je to takovýhle plát, prostě oplatky. A co je Sedita? Sedita vyrábí milu. To jo, jako firma. Firma. Jo, ano. Takhle. Jo. No a já nemyslím, že můžete dělat takhle reklamy. Můžeme tady, jo, tady nejsme vyvěřeno právě. Ne, cokoliv říkejte. Takže kopíte normálně ten jejich oplatek, ten je přímo stejný, jako se používá na tu milu. Udělal se krém, udělala se čokoláda, ten oplatek se takhle naskládal, nařezal. Byl to hrozný boom, to video mělo obrovskou sledovanost. A strašně hodně lidí, a do dneška mi ještě posílají fotky, jak to doma vyráběli, a všichni mi píšou, že to je prostě šleha. Že takhle si ji pamatujou, že takhle chutnala, že takhle to má být.
Ne, no, já tak... tomu nemůžu věřit. Tak to je, jak přijdu domů, tak najdu to na tom... Je to na mém kanále. Vyrobil jsem milu a vlastně takhle tam držím na té náhodové fotce ty dvě mily. A je to poměrně starý video. Tohle to bude ještě dál asi. Jestli to máte podle sezrazený podle datumu. No a vyrábil jsem milu. Dokonce jsem vyrobil i kofilu, mám takový pocit. A margotku jsem vyrábil. Počkej, no. Tak to mě uteklo, tyto věci. No ono to je poměrně starý, já myslím, že to je minimálně rok starý video. Tak počkejte, tam jsem dělal tu, nahoře jsem dělal tu, to je ta kofila. Toto. To byla kofila. K tomu nemám vztah, to, kofilu si dělejte, jak chcete, to vám povoluju. Tak tady někde musí být, tady někde musí být ta mila. Ještě kousek. Kofila totiž není dobrá. Jako, já nemyslím, no, ale bývala dobrá. Jako, mě chutnala dřív strašně. Jo, to byla moje čokoláda mýho dětství. Jako, já ji miloval. Ale to, prosím vás, kde žijete? Čokoláda vašeho dětství musela být Milena. No Milena to, taky. Milena? No, Milena tak a to je dneska úplně plonková. Ta byla jako. Z části modrá, z části žlutá. Pamatujete ten obal? No jasně, papírový obal pod tím. A to bylo dobrý. A kofila byla taková jako... Kofila byla super. Fakt jo. Možná tam u vás. No. Tak sváně napište lidi do komentářů, komu chutnala kofila. Tak já nevím, jestli jsme to už nepřijeli, ale asi ne, vy to tam asi nemáte si. Já vám to totiž moc nevěřím. Já myslím, že to je nějaký for. Není to for, opravdu jsem ji vyráběl. To bylo, a vy to nemáte seřazený, ale si podle... Mám to seřazený od nejstaršího k nejmladšímu. Jo, takhle, aha, no tak... Před 9 měsíci. Tady. No tak to ještě starší, tohle už jsme... Tohle takže to musíme už... nahoru. Předtím. No to musíte nahoru, jo, vy to máte takhle, no tak to musíte nahoru. No není to for, já jsem opravdu vyrobil milu a je skvělá a když někdy si se třeba povede, tak já vám ji udělám doma. Hlídáte to? Kofila, tak musíte předtím musí někde mila. To je ta, horálku jsem dělal taky, koukejte se, vidíte tamhle. Tady. A tady je mila. Jo, takže tady jsem dělal milu. Normálně jsem ji udělal prostě a byla skvělá. Neuvěřitelné. No jo. Tady se připadám nějaký hubenější ještě. No tak prosím vás, teď jste krásně hubený. Tak to je ten tovar, z kterého to vyrobíte. Já už teda musím říct, že už teďkon ten krém je prostě úplně úžasný, ale přijde do něj taková ta dortová, ta... Tady už se blíží tak výsledku. Jo. Tady už jsem to nakrájel vlastně na ty klasické. Mám tady cukrářskou polevu, je to vlastně 28% poleva. No, takhle to bylo v receptu. Oh, tohle je vlastně originál milá a tohle jsou vlastně dělaný milé. Samozřejmě. Ty vaše se nějak lesknou. Protože ještě nejsou vychladlí. To je ještě jako čerstvý a... Dám si to na talíř a samozřejmě dám zase do chladničky, aby ta poleva pěkně stuhla. No skvěle. Takže milá, no tak z toho jsem v šoku, to jsem... Jo. No a kofilu, to vám tak někdo poslal recept, jo? Kofilu tu jsem si jako vyredukoval podle chuti. Jako ta není úplně přesně podle receptu. Něco jsem vzal ze stávajícího receptu, něco jsem jakoby dedukoval. Já jsem totiž, hodně zajímavý, já jsem totiž našel na internetu, na Google, jsem našel obaly od Deli a od Kofoli. Kofily, pardon. A ty obaly totiž jsou vyrobeny před rokem 89, ale tím, že byly vyváženy do ciziny, tak je na nich složení. Protože jejich legislativa to na západě prostě už tenkrát jako měla v tom. Takže na tom je složení. A divil byste se, že dneska někdo říká, za socialismu se nepoužívaly palmový tuky a tyhle věci. Tohle všechno v tom normálně jako bylo. Jo? Takže i palmový tuk a tak dále. A je to normálně dostupný na Google, když si třeba zadáte Deli, vlastně Deli socialistická, tak tam jsou 4 různé obaly, jsou takhle rozložený, někdo to prostě měl asi doma schovaný, nafotil to a je to tam, a tam je anglicky vlastně složení. Ale u toho normálně ještě cedulka jako KČS, ale je to vyvážený ven. Já si nemůžu uvědomit, co bylo Deli. To je taková ta malá čokoládová tyčinka, která bývala hrozně dobrá vždycky. Jo. Taková malinká. A jakou barvu měla? Byla zelená, hnědá. Jo, to byly takový ty barevný. Tak. Jedna byla oříšková, jedna čokoládová. A pak začali vyrábět pistáciovou, ale to bylo až myslím, že po revoluci. No, píšou nám tady lidi, spousta zpráv. Leona píše, zajímalo by mě, jak vznikl název Starý fotr, a to by mě nějaký zajímalo. Starý fotr vzniknul
před několika lety a bylo to z toho důvodu, že na tom YouTube to nebylo jako dneska. Jo? Tam většinou ty youtubeři byli mladí caparti. Jo? Jediný starší youtuber, který byl, tak byl Jarda Kovář, který si na tom založil vlastně i sledovanost, že se představil, je mi 40 let a jsem youtuber a všichni z toho byli jakoby vyšahaný, že 40 lety, teď to je jako můj táta a on je youtuber, jo, před těma třeba 5-6 rokama. Takže já jsem si dal jako starý fotr, že jsem jako na tom YouTube byl mezi nima jako asi nejstarší, mezi těma dětma, který byli populární a slavní, že jo, ty youtubeři a tohle. A fotr jakože jsem, za prvý jsem byl táta, nebo jsem táta, a za druhý jakože já jsem tam chtěl přijít udělat takový ten pořádek. Protože když moje děti trošku dospívaly a začaly používat počítač a internet a sociální sítě, hlavně teda YouTube, tak když jsem viděl, co se na tom YouTube děje, a že to sledují hlavně malí děti, a že se tam mluví sprostě, dělají se tam propagace na stírací losy a bůh ví, co ještě všechno, bubble tea a tyhle ty věci, tak já jsem jako naivně, velmi naivně si řekl, tak teď tam přijdu já a já to teda všechno změním. Jo? Já těm dětem ukážu, že tohle je špatný. Samozřejmě velmi naivně. Takže proto vzniklo starý fotr. Jakože já tam teďkom přijdu, jsem tady nejstarší a teď to tady prostě jako srovnám. Kolik vám je starý fotře? 42, teď mi bude 43. Nejsem starý, ale byl jsem starý tam. Jste starý fotr a jste o 10 let mladší než já. já nebyl, jsem se ptal na to. já byl starý v té době na tom YouTube, že jo. To ještě, když jsem to já začal točit, tak já nevím, od jakého roku vyděláte vlastně Xaver TV? No, zase jste mě dostal. Jako myslíte ten YouTube kanál? No YouTube, no. Jo, tak ten bude mít teď 5 let, podle mě. No vidíte, tak to jste mohl být taky starý fotr. Protože před těma 5 rokama tam ještě moc lidí v našem věku nebo v vašem věku nebylo. No, já bych si totiž dal mladý fotr. Aby to bylo jako, aby no. To nebylo takový to, no, jasně. No, v jistý chvíli, a to vás ještě nepotkává, jo, ve vašem věku, ale blíží se to velmi rychle, vás upozorňuji. Takže neříkejte to. Všude, kam přijdete, budete nejstarší. A to už tím, že jezdím s dětma furt někam, tak se mi to stává. No. A potom jednoho dne si řeknete, byl někde někdo na nějaké akci, byl tam někdo starší než já? A řekl, ty zase ne. A to už potom, jako říkal tatínek Michala Kocába před mnoha lety, že byl kněz a říkal, že od 50 člověk začíná vidět nakonec. Jakože nakonec toho z té svý cesty, jo? Nakonec, jakože z té svý cesty to zní líp. Takže se teď připravte, půjde to strašně rychle. Ježišmarja. Tak Petr Tilman, dobrý večer, starý fotře, jak hodnotíte fast food na D1 u rybiček? Tak Petře, musím zklamat, tam jsem ještě nebyl a vůbec nevím, o jaký fast food se jedná. Já mám strašný problém s pamatovákem na jména, jak už lidí, tak podniků a všeho možného. Takže já, když bych ho viděl, ten podnik, tak bych asi řekl, jo, viděl jsem to, ale nebyl jsem tam, určitě to vím. Takže, ale je to zajímavý tip, určitě bych se na to rád podíval. Nevím, ale mám Google. Já mám pocit, že to je na D1 na Prahu, jak se jde do toho kopce, takové ty mírné zatáčce 40-50 před Prahou. Vždycky tam vidím, nikdy jsem tam nezastavil. No, tak to, no. V Hypernově u rybíček zpívá Nohavice. No. Raději mám videa, kde starý fotr něco klohní, tady píše Jan Pisár. Ale vy sám nejste moc velký kuchař, ne? Ne, já jsem se nikdy nepovažoval za nějakého dobrého kuchaře. Jsem člověk, který vaří, protože mu chutná, má to rád, takže mi se hodně lidí furt ptá, jestli mi píšou, jestli jsem vyučený kuchař, jestli jsem někdy pracoval v kuchyni. Já jsem to nikdy nedělal, to gastro. Ale mě baví vařit, takže jsem takový amatér a nemyslím si, že jsem nějaký super kuchař. Dělám jednoduché věci. Jo. Ale já se musím trošku pochválit. Já mám dobrou chuť. No. Ale to říká každý, ale opravdu to myslím, že lidi mají, já vám to i věřím. Jo? Já totiž taky. Fakt. Já vám to taky věřím. Já některé věci jako bezpečně poznám. Jo, to já taky. Třeba poznám bezpečně to, co je ohřívaný v mikrovlnce. Jo, tak to. Kterýkoliv hospodě. Poznáte to? No jasně. Jo? No. Tak máte a víte, jak to poznám? Jak? Ono to dostane...
ono to dostane ne jakoby i chuť, ale i struktura se změní strašně to jídlo. To ohřívání, to prostě. My máme doma mikrovlnku a ji vůbec nepoužívám. Nikdo nepoužívá. Já když mám třeba omáčku a chci ohřát, jako třeba, nebo dětem, když to, tak vemu ten hrnec z té lednice. Dám to prostě na kamna, odeberu si tu porci, kterou chci a ohřívám to na kamnech. Já vůbec mikrovlnku nepoužívám a knedlíky ohřívám na páře. Mě to taky z toho nechutná prostě z té mikrovlnky. To je prostě, já nevím. To abych se musel přiznat k nehezkým věcem, tady jako, ale to jenom tak, že spěchám, nebo, ale je to hezčí, tak jak vy to samozřejmě říkáte. Máte nějaký identifikátor, teď vás chci nachytat totiž, říkám to předem, pozor na to. To je dobře. Máte nějaký identifikátor dobré hospody, protože existuje regulární, představte si, starý fotř jenom jeden. Jenom jeden. Mám teď, nemyslím záchody, myslím teď z těch jídelních lístků. Jako myslíte z jídelního lístku? Který bezpečně poznáte, jestli jste v dobré nebo debilní hospodě. Tak to mě zajímalo. Že to nevíte? Nevím. Nevíte. A musíte mě dát za pravdu potom. No uvidím. Jinak nedostanete manérky. Uvidím. Potom. A to je ta tarka. Řešíme s Honzou neustále. Debil v hospodě neumí udělat tatarku a dá tam koupenou. Ne, tak to řešíme pomalu v každém videu. A no, já jsem to moc krát neviděl. No, je to pravda. Zatímco, když přijdete do hospody, kde na tatarská omáčka vidíte, kde je nasekaná cibule, no, jasně, že je dochucená, že je tam všechno tak, jak to říkal Polorech. Mm. A znám několik hospod, kde vidíte, že nemají kupovanou majonézu. Že si dělají sami. Ono je to v době dneska, jak jsou takový ty termomixy a to udělá majonézu prostě samo, výborně. A mně několikrát se stalo s Petrem Novotným, který už je pár let nemocný, takže spolu nic neděláme, ale spolupracovali jsme hodně, že když jsme přijeli někde do nějaké hospody jen tak se zastavit, a on říkal, po cestě do Prahy ještě je to a ještě je to, tak. A on řekl, můžete mi přinést jenom tatarku na ochutnání. To jsem viděl na vlastní oči třeba pětkrát česká. A jenom takhle jí vzal žičku a řekl, jo, doneste jídelníček, budeme u vás obědvat. Takže to je taková věc osobně, a nevím, jestli s tím souhlasíte, nebo moc. Takhle, já si myslím, že dobrá tatarka domácí v hospodě je základ. Že pokud někdo v hospodě neudělá domácí tatarku, tak by neměl vůbec nabízet jídla s tatarkou. To se asi shodneme, jo? Pokud prostě má někdo... Ne, nabízet jídla. No. Toho by měli postavit ke zdi a zastřelit. Jo, až takhle, jo. Jako brutálně. To je stejná debilita, jako dávat na svíčkou takzvaný terč. No, to je velká debilita. No. A kdo neumí... Proto já znám spoustu lidí, třeba v Praze, kteří třeba kvůli tatarce jedou do hospody, která je 30 km za Prahou. Tam vrací vys třeba Sapík. Já musím říct, že třeba nás u Sapíka překvapilo ve svíčkový, tam byl sice ten plátek toho citronu, ale on byl bez šlupky. On byl oloupaný. To jsem viděl poprvé třeba v životě. Jo, já si myslím, že když se dá svíčková, jo, a chci si tam kápnout ten citron, tak musím mít měsíček citronu, aby ho mohl vzít do ruky a kápnout. Pokud mi ho dá někdo ve šlupce, na tom mase nebo na té šlehačce, tak já se ho tam nevymačknu na tu svíčkovou, takže mi je tam vlastně úplně k ničemu. Proč byste si ho tam mačkal? Protože to chci kyselější, protože jsem chlap. Tu omáčku chcete kyselější, jo? Chci si třeba kápnout trošku třeba do té omáčky, anebo trošičku prostě si chci kápnout na to maso. No, je to výborný. Řešili jsme to tady se Zdeňkem Polreichem a on mě v tom dal za pravdu. Že to, kdo toto vymyslel, takový nesmysl, ale ve všech hospodách to dělají. A ještě na to kydnou ty zavařené brusinky, odporný jako v takovým a šlehačku z bakelitu. Z bakelitu. A to musel ten Putin, nebo někdo takový, nám sem poslat. Máte ještě něco takového, co jako, když vám přinesou, už víte, že jste u blbců? No, ve většině případů to je tak, že když vám někdo přinese třeba očividně knedlík, který byl ohřívaný v mikrovlnce jako v restauraci, tak to je hodně špatně. Na to existuje trik, to víte, jo? S knedlíkem.
Jakoby, aby nebylo vidět, že je z mikrovlnky, jo. Je to vždycky vidět, protože... No je to vždycky vidět, proto... ale že se to dá sníst v krajním případě. No sní se to dá vždycky, protože když máte hlad, tak to sníte, že jo, ale... Víte co, oni jsou ještě jako specialisti... Pyšnej, to teda v žádném případě. Helejte se, oni jsou ještě specialisti, který ten knedlík nejdřív nakrájí a pak ho ohřejou v té mikrovlnce. A to je teprve síla, protože vy ten knedlík máte celý vlastně oschlý ze zhora a ze všech stran a to jako taky není. Víte, jak to musíte udělat? Dát do igelitového sáčku mikrotenového pár kapek vody a strčit to tak, aby se to jenom nafouklo v té... Takhle se, no, je to ještě horší. Ale zase je lepší, když ten okraj je trošku rozblemtaný, než když je okoralej. No to rozhodně, to asi jo. To asi jo. No, já jsem teď viděl velký trend, třeba na TikToku, jestli sledujete TikTok, ne, určitě, vůbec. Určitě sledujete. Nesleduju. Ne? Velký trend, když máte tvrdý rohlík, jak z něho udělat čerstvý rohlík. To víte? Vás taky teďko nachytám trošku. Nějaký for, no. Není to for, je to, ne, já vás teďko taky trošku jako nachytám. Rozemlet? Ne. Uděláte z tvrdýho rohlíku, který takhle v ostu omlátíte, uděláte čerstvý, křupavý, měkký rohlík. No tak vezmete normálně ten rohlík, namočíte ho na pár vteřin do vody. Jo, fakt na pár vteřin do vody, třeba na 10 vteřin, a pak ho dáte upíst do trouby. No to je pěkná blbost. Já bych to nežral, ale prostě přijde doba... Zkusil jste to? No, chci to zkusit, ale viděl jsem už miliardu videí, kde to prostě ty lidi dělají a funguje to. To není možné. No, namočíte ho... Namočíte tvrdý rolik do vody, dáte... A jak dlouho tam necháte v té vodě? 10 vteřin, 10-15 vteřin, jo, opravdu, aby se nerozmočil, tak to tam dáte, dáte do trouby a on je měkký. On pak asi zase stvrdne za nějakou dobu, ale že ho vyndáte, je krásně měkký. Lidi se připravují už. Jo. No, pozor, je to... Já mám kamaráda a jeho syn rozváží u nějaké té společnosti, co rozváží po domech nákupy. Rohlík, košík, jo, jak se to jmenuje. A říkal mi, že synek, tatínko vyprávil, že pozorujou, že si lidi opravdu, možná vědomky, možná nevědomky, objednávají od ní konzerv, trvanlivých potravin a tak. Že to není jen, že se fakt jako... A jodový tablety, prej nese, že ne to vidí na lékárně. Ježišmarja, jako jodový toho... tablety kvůli radiaci? No jasně. Ježišmarja, fakt až takhle to je... Spousta lidí se toho reálně bojí, včetně mě. Reálně bojí, no tak no, v těch médiích toho je poměrně dost. Mám taky dvě konzervy doma. Tak já se musím přiznat, že já konzervy teda vůbec nekupuju. Mě to nikdy nechutnalo, když nám to tenkrát dělala lidsky máma, když jako nebylo moc peněz, na nás byla sama. Tak třeba konzerva jako s rizotem, jako s rejží, takový risotto, dal se do toho hrášek, konzerva třeba, zapeklo se to v troubě, bylo to takový risotto. Já jsem nikdy jako konzervy neměl rád, do dneška je nemám rád. Jo, když je nějaká dobrá domácí vepřovka, tak ano, super, ale nějakou takovou konzervu z krámu, já to nemůžu, mít tam ten pach, prostě ty konzervy prostě hrozně vadí. Jo, takže... To existovala jedna konzerva, to si taky určitě pamatujete, u které to bylo patrný úplně nejvíc a ten výrobek se jmenoval krahulík. Víte, co byl krahulík? No. To byla takovej nepovedený jakoby lunch meat nebo něco, že to bylo takové? Jo, má to baká sekaná lunch meat napůl nebo něco takového. Jako. A bylo to strašně slaný a strašně jo. Divný a všichni si to vozili na dovolený. Ježišmarja. No. No, tak ono... Tomu by nám asi mohl říct něco mistr Málek, že jo? Mistr Málek. Já jsem dostal nakázáno, že ho musím zmínit. Jasně, no mistr Málek, je skvělý. To je srdcař. Já to sleduju teda možná ještě víc než vás. To mě neskutečně baví, jak některé ty výrobky dělá. Teď, co mě hrozně, jedna věc mě u něj strašně vadí u Málka. Tomu musím vmect, až tady příště bude. Když se něco zkouší třeba až za 10 dnů, když je tam najednou ten titulek o 10 dnů později, nebo za mě vám to tak naštve. Jak to? Video, já nevím. A proč? No protože vyrobím klobásy a první, co udělám, že udělám 4 kolečka nebo salám a ochutnám to. Já bych to taky nedal, jo, že bych 10 dní musel jako čekat. A to není, že čekáte 10 dní u videa. No to ne, já vím, já vím, ale že on musí čekat 10 dní. No, já bych nevydržel prostě. Mně to přijde tak jako, ale ty věci dělá skvěle. Teď neviděl jste pivní salám? Neviděl ještě. Tak to jsem panu Málkovi zavolal a řekl jsem mu, on dělá pivní salám, který musí být strašně dobrý, tak jako říká člověk, který nepije vůbec pivo. Ale všechno to musí být dobrý. Až na jednu věc, že do toho nasekal kapie, ty kousky, víte, no jasně, kapie. No jasně, no.
A to mě tam strašně rozčílilo, takže jsem musel zavolat a říct, pane Málku, takhle ne teda. Jako nakládaná kapie nebo čerstvá kapie? Tyhle. Ona totiž nakládaná kapie... Pozor, to byla myslím nakládaná. To je někdy dobrý v té uzenině. Jako. Když se dělají nějaký takovýhle třeba, nevím, já nevím si, španělský, nějaký salámy, nebo tohle, jak se kolikrát třeba do toho používají nějaký takovýhle papričky a tohle, ono to je jako dobrý. A ta nakládaná kapie zrovna jako by mě v tom třeba mě chutnala. No, vy jste tady minule říkal, že máte rád mortadelu, že jo? Jo. Na to jste pes, na to jste jako... To jo. Na to jste pes, no tak tam máte taky, že jo, kousky, že jo, jako... Jo, takže... No, jak v které, ono je několik druhů. No to zase v tom nevyznám, v těch uzeninách, jo. Mortadela výborná a tady je v Praze, myslím, že takový, mají několik těch prodejen, nějaká firma, nevím, kde jsou italské potraviny, kam občas chodím a tam mají mortadelu, která je takhle velká. Jo, to jsem zrovna dneska viděl video, kde ten Italové vyrobili, takovouhle obrovskou mortadelu, to byla fakt takovýhle dlouhá štangle, teď to tam krájel tím nožem, to odevřel a to bylo kolo. No, ono je to totiž, po našem je to Godhaj vlastně. Ne? Já myslím, že Godhaj ne, protože Godhaj, to by nám zase řekl mistr Málek, a já myslím, že Godhaj to úplně není, protože mortadela je jemnější a není tam tolik česneku a tady těch věcí, ne? No, teď už spí mistr Málek, ale zeptáme se ho. Nespí určitě, kolik je hodin? On chodí brzo spát, řezníci chodí brzo spát. Fakt, jo, no, ne, protože ten kouká... Ráno od pěti už zabíjejí. Ne, on kouká, čeká, že ho zmíním a pak si polehnou. Tak teď už může jít. Ne, tak to řeknu rád, že mistra Málka máme oba dva v úctě. A kdo, prosím vás, neznáte kanál mistr Málek, tak a prostě vás baví žrádlo, tak si tam dejte k němu ten odběr. Protože on je fakt, a to samozřejmě tady i k panu starému fotrovi. Tak Petr Šulka nám píše, dobrý večer, gurmeti. A teď naopak, na oba, která restaurace, ve které jste byli, byla nejhorší. Hezký večer a dobré hospodské zážitky. Já musím říct, že v soukromém životě si na to dávám hodně pozor, kam jdu. Čtu recenze, buď je to na doporučení známých, a i to se někdy jako podělá, že vám doporučí známý, tam jsme byli, tam to bylo luxus, s nimi tam šli, strašný katastrofa. Ale když bych to měl vzít, co bylo nejhorší na kanále, tak to byla asi teď ta poslední restaurace z té série Ano, šéfe, byla to Kongo v Kladně. A tam nám paní přinesla jako opravdu zkaženou polívku, obě dvě. Jo. Jedna byla nějaký vývar a druhá byla držkovka. A byla těsně před smrtí nebo už po smrti polívka? Byla hrozná a smrděla. Já nevím, jestli jako... To už je po smrti. Já nevím, kde ji vzala. Jo. Protože před smrtí je, když cítíte takový ten jenom... Tak nebyla úplně po smrti, že by to bylo úplně totálně zkažený, to zase ne, ale už jste tam cítil ten žluklej olej, takový ten smrádek. A ta držkovka nesmrděla, ale když jste si to dal dopustit, tak jste cítil, prostě, že tam je opravdu jako už je to takový načatý. A tak to bylo asi teďko nejhorší, ale my jsme s tím počítali, protože jsme šli do restaurace, která už v tom pořadu byla hrozná, a my jsme si ale říkali, hele, mají tam hotovky za 120 korun, tak pojďme udělat o tom video, kdy tam přijedeme, dáme si tu hotovku, třeba to bude super, třeba té restauraci pomůžeme, protože ona měla blbý hodnocení i na Google recenzích. A říkám, třeba tomu pomůžeme a zase v dnešní době hotovka za 120 korun. Myslím si, že to už je dobrá cena, protože dneska šly všechny ceny v restauracích strašně nahoru. No, ale prostě bohužel to nedopadlo. No. Takže zase myslím, že z videí byla tato nejhorší. To byla fakt asi nejhorší restaurace. A máte nějaký takový triky, když chodíte po těch restauracích, kdy už poznáte, že to není ono? Já mám svoje jakoby ukazatele pro mě, dobrý restaurace. Tak první věc je ta, když tam přijdu a je tam čisto. Když přijdu ke stolu a je prostředně čistý. Druhá věc je přístup toho personálu, když ke mně přijde jako první, ten první dojem, když ke mně přijde. Jo? Mm-hmm. To je vlastně druhý můj ukazatel toho, jestli ta restaurace, jestli se tam někdo o něco stará nebo ne. Pokud tam přijdete, máte tam, ne úplně špinavý obrus, ale vidíte tam, třeba my jsme byli v tom Chomutově, to byla taky restaurace s Ano šéfe, a tam jsme přišli vlastně před odvíračkou a byli jsme venku na zahrádce a tam byly rozbalený ty dupetky, že jo, to byla taková pak aféra s tím. To tam leželo rozbalený. Dupetky? No to jsou takový snack, jakoby, jo, v pytliku, a někdo si to tam dával asi den předtím a byly tam takové rozbalený na tom stole, takhle to tam leželo. No jak my říkáme, dobrý, se odevře hospoda, přijde obsluha, uklidí toto.
Vlastně my jsme tam byli asi hodinu a půl, možná dvě hodiny, a když jsme odcházeli, tak to tam furt leželo. A už tam u nás byla ta obsluha několikrát. Takže to je ten ukazatel pro mě, té dobré restaurace, když já někam přijdu, ta obsluha je usměvavá, usadí mě nebo ke mně přijde, co si dáte, je příjemná, je rychlá, obsluhuje, dolejvá pití, ptá se. To je ten ukazatel toho, že ta restaurace je dobrá. Když je na mě ten personál takhle krásně příjemný, tak když to jídlo pak kolikrát stojí za prd, tak alespoň jdete s tím pocitem, že jste prostě tam aspoň na vás byli milí. A když tam přijdu, ta obsluha je jako špatná, jídlo je špatný, tak jdete nasranej. Že? Jako... No, tak jsou ještě takové věci, které třeba já těžko přijmu v hospodě. Si říkám, tak tady jsem špatně. Když řeknete číšníkovi servírce, co nám doporučíte, a on řekne, na co máte chuť. A to je velmi častý, jo, je, že toto říkají, a je to strašná chyba říct, je. Na co máte chuť. No. A na to existuje jenom jedna jediná odpověď, že já zpravidla řeknu něco jako na hovězí pečení Wellington. Jo, to jsme dělávali taky, no. S kamarádem. Protože tam jako stojí jak trubka, mají tři věci na denním jídelním lístku a 12 na stálým, a on neví vůbec, co to je. A to je hrozná chyba. No je, ale to je právě to, že u těch obyčejných restaurací, jo, a zase to říkám z pohledu laika, že nejsem žádný odborník, žádný restauratér a tak dále, tak ono v těch restauracích, v těch obyčejných, jako když řeknu hospoda, nebo prostě fakt to, tak ty obsluhy vůbec, jako respektive to jsou jenom donašeči. Jsou lidi, kteří vám donesou jídlo, kteří vás kasírujou, a to je celý. Jo. A pak jsou právě restaurace, jako zrovna budu zase zmiňovat opět ten Next Door, kdy tam ten zážitek kompletně máte i s tím servisem. No, tak to ale střílíme hodně vysoko, protože... Nemusíme střílit hodně vysoko. Já třeba, vy jste byl už několikrát, no, milionkrát v Americe, jo, já tam byl taky několikrát. 26krát, já tam byl dvakrát. A obyčejná knajpa, prostě jako, když to řeknu, restaurace, denní, prostě žádný večer, nic takovýho. A tam stála slečna, servírka u toho vchodu, za tím pultíčkem, šla nás usadit, jo. My jsme na ní koukali jako blázni, protože to se u nás dělá v dobrých restauracích, jako je třeba Next Door, ale tam jsem to zažil v obyčejném dineru, který prostě byl, nebo i v lunchi, jo, který prostě jenom čistě na obědy nebo na večeře, a ona nás přišla usadit, jsme si tam sedli, jo, a dolejvala nám furt to pití, jo, tu kolu a tohleto. Takže proč by to nešlo u těch jako normálních restaurací? Mají tam jeden trik ve většině restaurací v Americe, alespoň co jsem zažil já, o který mě ovšem tady na té židličce, jak se dělal Polreich, říkali, že v Čechách je to blbý a že by to nefungovalo. Mně je příjemný v Americe v hospodě, když přijde ten číšník a řekne, já se jmenuji John a budu se o vás starat. Ano. A najednou máte pocit, že to je jako... Ano. A chvilka mají pocit, že se u vás fakt chce starat. Jo. Zatím, co Polreich s tím souhlasil, říkal, že to tady na naše poměry je takový, že mají problém s tím, doufám, že to říkám teď dobře, abych mu nevsunul do pusy něco, co neříkal, takový to, když přijde, když jíte a on během toho jídla třikrát přijde, si všechno v pořádku. To taky nemám moc rád. A to taky nemám rád. A říkám, takhle, jak to říkáte, pusu celou od vomáčky, je to v pořádku, je to výbor, ne, mě to strašně, ale v té Americe to dělají, tam je to běžný. Toto, triček. Že chodí i s tím, jestli je všechno OK a tohle, tady v Čechách taky, a mě to jako taky ruší u toho jídla, musím se přiznat. Jo. Oni se vlastně v té Americe dívají ten personál hospody úplně jinak na ty hosty než tady. Neříkám, že hůř nebo líp, ale jinak. Mají úplně jiný vztah s tím hostem. A i takový to, že ten kuchař se tam často projde mezi těma lidma. Já nevím, jestli to je kvůli tomu, aby věděli, že je čistý, nebo že existuje, nebo že to... Ale je mi to prostě příjemný. Stejně jako kapitán letadla. Mám rád, když během toho letu dvakrát, třikrát prošedivělej pán, 65letej, projde tím letadlem a já se na ní podívám, řeknu, jo, s tebou se, dětku, nebojím. No, ale taky to může být opačný efekt, že jo, kdy on projde skrz to letadlo a řeknete,
A teď se začínám bát, jo. To může být nějaký 20letý kluč. Já bych ten opačný případ nezmiňoval, protože by to zavánilo stereotypama. A na to bychom, to by nám řekli, že se chováme antisystémově. Co to je antisystém? Tomu nerozumím. No já jsem zažil, tak já to řeknu. Já jsem zažil jednu vnitrostátní v Americe, který pilotovali dvě ženy. Jo. A já jsem vám měl divný pocit. Jo, ale to už jste někde říkal, mám takový pocit. Neříkal? Možná jsem to říkal na streamu, jo, já jsem ale to někde slyšel. Myslím, že to říkám, ne, že bych jí nevěřil, ale mám pocit, že ten starší, zkušený, a ještě to byl takový mladý holky, byl třeba kolem 35. Krasavice, dlouhovlasí, jo. Jedna byla černoška, jedna byla všechno vyvážený, ale říkal jsem si, že tam má být, že tam má být prostě kapitán letadla. No, máme to zažitý, je že... Je to předsudek, chápu je to. Je to takový předsudek, že máme zažitý, že ten muž má být ten captain, že jo. A já nemám asi proti tomu vesměs nic, ale musím říct, že bych byl trošku nervózní taky. Vidět tam jako dvě mladý letušky, které se staly pilotkama ve finále, jo. Doktor Doktorovič nám píše, špice jste těžký, frajeři oba. Těžký pravdu, jsme, no. to je pravda, no. Tibor Kindl kdysi psali o Petrovi a P. Novotném, o Xaverovi a Petrovi Novotném, že jednou byli na mistrovství světa republiky ve vaření svíčkové, to je pravda, tam jsme byli v porotě. Mm. Byli jste na nějaké podobné akci? Já jsem nebyl na podobné akci. Musím říct, že mě teďko nedávno zvali v Litoměřicích do jedné školy, do jednoho učiliště, kde měli jakoby nějaký den otevřený dveří, nebo ne úplně den, ale měli tam nějaký prostě nějakou sešlost a ty lidi tam, nebo ty učňové tam měli vařit takový ty retro svíčkový a tyhle ty retro omáčky a tohleto. Byl jsem tam pozvaný, ale nevyšlo to vůbec časově. Takže nakonec stále domluvil jsem s nima, že až bude nějaká akce, tak rád přijdu a natočím to. Oni to chtěli natočit jako ne jako propagaci, jako placenou, to ne, ale že by se zpropagovala ta škola nějakým způsobem, jako to třeba dělá ten mistr Málek, který to vlastně zpropagoval tu její školu. Takže na ničem podobném jsem nebyl. Tady to mistrovství ve svíčkové bylo na takovém zámečku někde v severních Čechách, na nádvoří, kde jsme byli s Petrem pozvaní do poroty a stala se tam bohužel tak nepříjemná věc, že ještě doteď, když to slyším, tak běhám rád po zárech. Tam soutěžilo třeba 20 lidí, co uvařili svíčkovou. A byli v různé kvalitě. Jako. A my jsme od každé museli kousek ochutnat, dávat tomu body a tak. A Petr, jako prvotřídní bavič, vymyslel, že každou tu svíčkovou nějak pojmenujeme. Nějak vtipně nebo něco, aby jsme trošku tím vyjádřili, jak nám chutná. No. No a já jsem mu v jisté chvíli pošeptal, jak jsme seděli vedle sebe. Říkám, ty vole, téhle té svíčkové budeme říkat Savo. To byla ten nejhorší. Načež Petr vzal mikrofon, tam bylo spousta lidí, že jo. A řekl, tak o téhle té svíčkové, to je soutěžní vzorek číslo 13 nebo kolik. Xaver tvrdí, že to chutná jako Savo. Načež se tam zvedla u těch stánků nějaká paní, která začala strašně plakat. Asi tak 70 let. Ježišmane, stejí. To byla autorka téhleté svíčkové. A do dneška z toho mám jako černý svědomí, je to ta situace, když se nepovede fór. Zdaleka nebyla nejlepší, ale Savo to samozřejmě nebylo, byla to docela dobrá svíčková, ale proti té ligové, co jsme tam... No proto já bych asi jako, mě už taky oslovili na jednu takovouhle soutěž v ochutnávání hamburgerů, že tam mám dělat po roce, ale já jako se na to právě vůbec necítím, protože mě to svazuje hroznou jako takovou povinností, jako já nevím čím, jako ne povinností. Teď se můžu na to slovo. No každopádně necítím se na to, že bych jako mohl nějakým způsobem hodnotit, který burger byl nejlepší. Necítím, tak co jsem prej přeskočil, píše no. Lukáš. Miloš Roušal, vzpomene si starý fotr na ochutnávku durianu? Jo, vzpomenu, no. Když jsem ucítil ten odér naživo, tak mě to málem porazilo. No, durian. Víte, co to je? No to je nějaký to smradlavý ovoce. Azijský ovoce, respektive. Smrdí to jak cibule, ale jako, ne jako že cibule, ale jako že stará, zkažená cibule. Zkažená cibule, zkažený česnek, zkažený jabka, jako respektive.
Je to takový hrozně smradlavý. Gurmáni o tom říkají, že to je gurmanská špička, že to jedí jenom prostě ty nejlepší gurmáni. Chutná to jako banán, respektive je to nasládlý. Je to hrozně divný ovoce, ale jako nepřišel z domu na chuť. Ale chtěl jsem to ten, protože ty lidi furt mi psali, ať to jako vyzkouším. Banán, že to chutná. Trošičku jako banán, malinko. No a lidi mi hodně psali, ať to vyzkouším, já jsem to taky chtěl vyzkoušet, tak jsem to koupil, ale nekoupil jsem ho čerstvej, protože to by bylo stokrát horší. Koupil jsem ho mražený někde ze Sapy, nebo tam, kde teď už nevím, byl mražený. No bylo to poměrně dost drahý, ten kousek toho durianu. No ale... Na čem to roste? To jsou takový, vypadá to jako strom. A ono to má takový jako, víte, jak vypadá kaštan s tím celým tím obalem špičatým? No, tak to je něco podobného, akorát, že to je takhle velký. Má to taky jako pichláky, ne tak tvrdý jako kaštan, ale prostě, a pak to takhle rozkrojí, a v tom je taková žlutá, sítě žlutá dužina. Jako no. No, Julie Rolinková píše, chuť přísloví hlad je hlav, je tady píše, hlad je nejlepší kuchař, je špatně, nejlepší kuchař je mlsná huba, píše. Radim Kopřiva, dva, co mají lásku k jídlu, hezký stream, radíme díky. Jan Vendelín Hála posílá 5 liber, jen tak. Vendelíne, zdravíme vás. Božka z Rokycanská, dobrý večer, jsem ve Vroutku. Mm-hmm. Co to je? Vroutek, to je vesnička. Alialos a Animos. Děda mi koupil tuňáka ze separátu, přitom v Německu je ten samý levnější než z masa. Díky všem večer. Díky a pěkný večer. No, já jsem totiž, vlastně naráží tady faninka na to, že jsem hodně točil i videa právě v Německu versus Česko. Dvojí kvalita. No, v Německu to byly velmi úspěšné videa, kde já jsem opravdu, my jsme to i třeba, pak jsem si i přizval vlastně toho mýho kolegu Honzika, že mi i zavázal oči. A já jsem podle chuti říkal, jestli to je německý nebo český. Koupili jsme stejné výrobky v českém Kauflandu a koupili jsme stejné výrobky v německém Kauflandu. Třeba co? Tam to bylo hodně. Byly tam nějaké brambůrky, byla tam samozřejmě kola, Sprite, Fanta, protože byly u nás úplně jiný, byla tam Nutella, byl tam Miller Milk, takové ty věci, které často lidi kupují. A bylo hodně zajímavé, že třeba u toho Miller Milk bylo stejné složení jako v Čechách, ale chuť byla úplně jiná. Já jsem poslepu hnedka poznal, že se jedná o německé okamžitě, protože je víc smetanový, má jako smetanovější chuť. Jo, protože já, když jsem to srovnání dělal poprvé, tak mi hodně lidí psalo, to takhle nejde dělat. Ty už, to je mozek prostě, ten mozek ti zapříčiní to, že ty víš, že to je z Německa, že to musí být kvalitnější, takže jsi omámenej tím názorem. No tak jsme to udělali znova a že tam bude i Honza, který bude jako nezávislý, že to tam bude hlídat. Že mi zaváže oči a že mi to bude i takhle promíchávat a měli jsme vždycky 2 skleničky nebo to. Takže respektive jsme opravdu potvrdili to, že ty německé výrobky, ty mléční hlavně, ale i ta Nutellu jsem třeba řekl, že mi víc chutná česká. Poslepu jsem řekl, že mi chutná víc česká. I když od pohledu je německá tmavší než česká mnohem, má víc kaká, tak mi přece jenom chutná víc česká, ale jinak respektive jsem rozeznal úplně všechno a hodně zajímavé je to, že třeba české a německé Red Bull je úplně stejný, protože se oba dva vyrábí v Rakousku. A já když právě jdu někam něco koupit, tak hlavně, děkuju, díky, tak hlavně sleduju právě, pro jaký trh to je. Protože když je to pro ten bejvalej východní trh, tak je jasný, že ta kvalita bude úplně jiná, než když je to vyrobený třeba jenom pro Němce nebo pro Rakušáky. Uh-huh. Že to hodně zajímavé jako. No, u jedné věci dávám ruku do ohně, protože jsem to prozkoumal na vlastní oči, a to jsou manérky. Náš partner manér, všechno se prodává tady to, co se vyrábí v té Vídni. Ano. Manérky mají tu kvalitu jednu, že jo? Ty jsou vyráběny prostě v jedné továrně. Tím se nic nedá pokazit. Tam se to nedá. Je spousta výrobků, který... Já mám takový pocit, že Milka, i když spousta lidí říká, že německá je lepší, nebo bejvalo to tak, tak když se dneska podívám na německou a českou Milku, tak se vyrábějí stejně, měly by být pro stejný trh. I jsem je testoval, přijdou mi hodně stejný. Ale spousta, teď jsem byl nedávno zase v Německu, protože na TV Nova tvrdili, že se v Německu už nevyplatí nakupovat. Já tam jezdím 15 let na nákupy, takže jsem to, a už jsem tam teda dlouho nebyl teďkon, tak jsem to chtěl testnout, vzal jsem teda rovnou kameru a jel jsem tam prostě a chtěl jsem zjistit, jestli se to ještě vyplatí nebo ne. A zase jsme říkali s manželkou, jak jsme tam dlouho nebyli, tak najednou si koupíte ty výrobky, ten německý sýr, to je úplně jiný prostě. On je úplně jiný. Třeba prostě. Jaký?
Je smetanový, dobrý. Já vím, ale nějaká jakýkoliv, značka. Jakýkoliv. I ten nejlevnější K-Klasik, což je ta jejich nějaká značka, což to pro ně vyrábějí nějaký ty firmy, tak i ten obyčejný blbej K-Klasik, to nejlevnější, co v Německu mají, tak to prostě je chutná to prostě líp. A mě hodně lidí píše, no jo, tak to jsi zaujatý a tohle. Ale spousta lidí, kteří tam jezdí a kteří tam nakupují, tak mi dají za pravdu, že to tak je. Mm-hmm. Proto tam jezdí. No, píše tady Sváťa Kuřátko, jestli se k vám dostalo, že hladové okno v Mostu, které jste vychválil ve videu, se rapidně zhoršilo. Ano. Ano, dostalo se to ke mně, koukal jsem i na Google recenze. To je ten problém, to je ten problém toho natáčení, jo. Protože já když jsem tam přijel, tak já jsem mu volal, že prostě bychom to chtěli natočit, jo, že prostě bych tam přijel s Honzikem a že bychom to natočili. A říkám mu, prosím tě, a říkám to vždycky, jako když někam jedem točit, tak ty porce dávejte prostě takový, jako je dáváte běžně. Nedávej žádný prostě protekční porce. Nedávej prostě žádný baga. Nedělejte to jinak, než to děláte, protože ty lidi tam pak budou jezdit. Budou tam jezdit lidi z celé republiky. A je to, já si ničím tu značku, jo? Protože já když prostě tam jedu a natočím to, tak ty lidi to chtějí zkusit. A tam nastala právě ta chyba, kdy on tohle udělal, kdy on prostě jako... bylo to strašně dobrý, měli všechno domácí, měli i stripsy domácí, všechno. Žádný polotovary skoro, jo. Takže, no a pak se to strašně zhoršilo, že jo. Samozřejmě po tom videu tam byl nával, to je jasný, to je jako vždycky. Ten člověk prostě se na to nepřipravil, když jsem mu to říkal, říkám, připrav se na to, že ty lidi sem budou jezdit, tak si to nadějte dopředu. On to v pondělí vyprodal, v úterý zavřel, jo. A tak dál, takže vlastně tam se strašně zhoršila ta kvalita. Navíc tam zaměstnal prostě nějaký lidi, kteří prostě mu tam pracovali. A to si myslím, že je obrovská ta chyba, když ten podnik chce někdo rozjet. Já si myslím, že ten člověk, který má nějakou tu ideu, nějaký ten sen, jak by to mělo vypadat, jak to chce, aby to vypadalo, tak tam musí být 24/7 prostě. Hmm. Minimálně do doby, než prostě si zaučí ty svoje nějaký špičkový zaměstnance. No. Tomáš Zoufalý, zdravím, co říká rodina pana Fotra. Pana Fotra na jeho tvorbu. A zda ho zastavují často lidé na ulici? Musím říct, že to je poslední dobou čím dál víc, že čím dál víc lidí mě poznává, čím dál víc lidí prostě vás osloví na té ulici. Rodina, no tak děti na to vůbec nekoukají, ty to nezajímá. To jsou sportovci, jo, to jsou basketbalisti, oba dva, jeden. Ale vědí, že točíte, ne? Jo, to jako, všimli si toho. Všimli si toho. Občas jako projdou, když se tam objevějí, to je jednomu už je 17, druhýmu je 14, mu teďkom bude, tak když se tam objeví ten starší, tak jako něco zaregistruje, jo. Jako ví o tom, ale že by to třeba sledovali, nebo by jako, jo, mě mi tam někdo psal, já bych chtěl, abys byl můj táta. Já říkám, to nechceš. Já jsem přísnej táta. No a viděl jsem vaše video z Las Vegas. Zarazilo mě, že nemáte žádný video z Las Vegas z některé hospody. Protože jsem tam byl s dětma na dovolený vlastně. Jsem tam byl vlastně celá rodina. My jsme byli původně v Los Angeles. A do Vegas jsme se jeli podívat autem. Chtěl jsem si to vždycky zkusit, prostě jet to LA prostě do toho Vegas přes tu poušť. Trošku mě ta představa malinko zklamala, už to nevypadá tak hezky, jo, jakože to byla třeba ta stará rovná silnice, už je to dálnice. Ale přesto to bylo krásný a tím, že jsem tam byl s tou rodinou, tak já jsem opravdu neměl vůbec čas tam točit nějaký videa. Já jsem tam točil z té zastavárny, kousíček jenom takový to. A navíc, pane Xavere, já když jsem to v té době točil, tak jsem byl ještě zamaskovaný, to možná spousta lidí vůbec neví. Jste měl ty fousy takové. Já měl ty fousy. To jsem teda nikdy nepochopil, tuhletu epizodu. Protože já jsem vlastně, když jsem v začátku, jak jsem vám říkal, ten starý fotr, který tam chce udělat ten pořádek, tak já jsem točil reakce. Ten kanál vůbec nebyl o jídle kdysi. Byly reakce na ty youtubery, který prostě těm dětem prostě propagovali tyhle ty špatné věci. Takže samozřejmě, aby ty děti v té škole, kam chodili, tak aby neříkali, hele, to je tvůj táta, tam ten, co tam nadává na ty naše idoly, že jo, tenkrát. Tak to byla ta maska. Jo, takhle. Abych byl inkognito. Já jsem pořád inkognito, že jo. Nikdo neví, nebo nikde jsem veřejně neřekl, jak se jmenuju na svém kanále, kde bydlím, co dělám za práci a tak dál. Já si to soukromí na tom internetu strašně jako řeším, hlavně se ho hlídám. No a právě ta maska, no a teď jděte s tou maskou do restaurace. Když máte umělý fousy, černý brýle, no, trošku supermana jako. No, to je pravda. Tak, starý fotře, já mám pro vás dárky. Ano. Za prvé tašku, kterou jsem sám navrhnul, z pravé krokodýlí kůže neboli Vixlajvantu.
Krásná. Od našeho partnera Grand Café, Arabica Robusta a 15.9.23 to má až expiraci. Ježišmarja, to, no, to manželka vypije za týden, ani ne. To je nejlepší oplatky na světě jsou manérky. To je takový velký, tak to moc děkuju, to je, no. Ježišmarja. A mohl byste zkusit vyrobit? Jo, ale co pak řeknu, že budu, že jsou lepší než originál a... A jako je to, jo? Je to nevím, vzhledem k tomu, že už to dělají těch 130 let nebo kolik, tak... No a prosím vás, akce, výborná naše, bojujeme proti Putinovi, jo, s paní Pekarovou Adamovou a náš partner pletemesi.cz. Každému hostovi dáváme vlnu. Podívejte, jakou jsme vám vybrali nějakou žihanou. To je krásná. Z toho vám někdo něco uplete. Jo. A nebo to dáte někomu k Vánocům. A víte, že to je vlastně jako, vlastně tohle je vlastně jako zbraň. To je zbraň, vlastně vy držíte v ruce zbraň. Protože paní Pekarová řekla, že každý svetr je jedna kulka. Takže... To řekla ještě tohle to navíc. No takhle, to neinterpretovala, já to takhle jako si to přeložím, ale já je to teda, zbraň dneska. Já no. Teda moudrá paní Pekarové sbírám, ne? Jo, já taky, chtěl, já taky, já to mám rád, Myslím, že... To píte doma už, jenom se zeptám. Já ne. Já taky ne. Já nemám pořád odvahu, ale ku podivu, ještě nebyla taková zima, že bych musel něco. Zatopit. Ale protože mám nějaký, prostě už 3 dny nějaký pochroumaný kotník, tak jsem teď 2 dny vlastně k tomu ani nedošel, k tomu aparátu tam. Takže, ale už včera trošku bylo, dneska už to možná pustím. Vlna je vaše, starý fotře, děkuju moc. Už si můžete dělat, co chcete. Já děkuju moc. A já teda ještě než, pardon, mám taky pro vás dárek totiž. Opravdu? No, přece se mne přijdu na prázdno. Tak, no, počkejte, nový iPhone už mám. To. Já jsem vám tady přines od mýho kamaráda chutnej sejr. Chutnej sejr. Cože? Chutnej sejr, to je totiž... Kamarád dlouholetý, který má tady tu manufakturu malou, vyrábí tyhle ty sejry. S láskou. Vás, já bezpečně poznám, ano. Když se podívám na jídlo, jestli to bude dobrý. Až nemýlím se, tohle to bude strašně dobrý. To je hodně dobrý a já právě budu tam u něj teď točit ve středu video, který vyjde na mém kanále, takže... A to má nějaký člověk, jo? To je můj kamarád. Tady ten pán. Ano. Prosím vás, moc ho pozdravujte. Něco mu... Jo, já jsem vám slíbil knížku Las Vegas. Lukáši, jestli je ve skladu moje Las Vegas, tak mě přines, prosím tě. No tak za to, že jste ještě dal tu knížku, jinak bych si to vzal domů zpátky, jo? Tak ještě tady k tomu máte od něj chutnej sejr prkínko. A on má jako, dělá takovýhle věci, jo, chutnej sejr. To je k tomu, a jestli víte, na co je tady ten důlek. No, aby tam něco teklo. To je, vy jste dobrý. Ale netuším, co? Ten olej. Ten olej? Ano. Vy jste dobrý, děkuju moc. Přečtěte, než tam pojedete. Moc vážím, děkuju. Jako to si dám, ten sýr si dám na to prkínko. On to teďko říká, že to bude dodávat snad do 2 restaurací, které jako jsou gurmánský, on je teda z ostrova. Tyhle ty sýry jsou lokální. Z jakého ostrova? Nad Ohří. Nad Ohří. A to jsou lokální sýry, které jsou vlastně jakoby z nějaký tam tamní mlíkárny. To je jedno, to se všechno dozvíte ve videu. No a tady na to prkínko si to dáte, jak se správně uhod, tak tady to takhle steče pěkně a... Tak vy mě máte korza vola, ale to ne, jako... To... vidím, že tohle to je tak naložený přesně podle mýho gusta, ty ořechy tam. A to u mě dlouho nevydrží. Tak to ochutnejte. Až pak uvidíte to moje video, tak schválně si řeknete, jestli ten... A to bude kdy video? Mělo by to být, budu to točit ve středu, takže by to mělo být někdy v týdnu, ale nejsem si úplně jistý, já vám když tak napíšu, až to bude připravený. A pak můžete říct, hele, jestli ten fotr kecá na těch videích, nebo opravdu to je tak dobrý. Toto je jako podpis, jo? Ano, Jirka. Jiří Okurka. A ještě se jmenuje Okurka? Ano. No, teda Okurka dobrá. Že jo? Dobrý, šikovný. Vokurce, Vokurkovi, prosím vás, posílám toto. Ježíš, to jsou Vánoce dneska, pane Xavere. No, počkejte, to je pro pana Vokurku. Vokurku, no tak ne, nevím, jestli mu to předám tak, jo. Předejte mu to. Za toto, ona to kouká to, určitě. Já to takže... hned zítra tady nebudu, protože musím ještě s kotníkem k lékařům, ale v úterý s paní produkční nakrájíme chleba a uděláme si tady intimní chvíli. Udělejte, určitě. Ještě bych ho nechal chvilku třeba venku. No počkejte, to mě musíte říct. Jak no, nechal venku? Takhle. Ono samozřejmě, on... Já to ukážu takhle. Takhle. On samozřejmě ten sýr... Já když nakládám jakoby tady ten hermelín nebo to,
tak ho nechávám chvíli i na pokojové teplotě. Jo. Nejlepší teda sklep, kde je třeba 8-9 stupňů. V té lednici dozrává hrozně jako pomalu. Pomalejš teda, ne hrozně, ale pomalejš. Takže sklep je úplně nejlepší. Tam ten sýr dozraje jako rychlejš a je lepší ještě. Děláte kvašáky, okurky? Nedělám. Já jsem s tím skončil už definitivně. Mám to bouchlo někde. Nebouchlo vůbec. Loni se mi povedli a jedny povedli a jedny nepovedli. Předtím rok se mi povedli geniálně, ale to se mi dvoje nepovedli. Já bych je chtěl ochutnat, protože to už dneska nikdo nedělá pomalu kvašáky. Všichni dělají zavařený ochutnat. No já to dělám, ale končí to v kotrmercích. Dělal jsem, u dvou jsem asi udělal nějakou chybu. U toho jednoho vím, tam jsem se, to nerad to na sebe říkám, tam je, jestli odvážíte přesně tu sůl. Mm-hmm. Já jsem se tam splet o čárku. A říkal jsem si, té soli už je hodně. Pořád jsem sypal a že to má být na 5 litrů nebo na 3 litry tolik a tolik, jsem to měl spočítaný a spletl jsem se o desetinu čárku. Asi. Protože to bylo tak slaný, že to vůbec nedalo do huby na to, aby se to... ty druhý se mě zakalili a začaly se hned kazit. Mm-hmm. Špatně třeba víčko špatně. Zavření nebo něco? Ne, to se nezavírá přece, tam musí jít ven. Tam máte ventilek. Má ventilek, ale stačíš to přikryjet hadrou. Jo, přikryjet hadrou. No. Já vím, že to někdo třeba dělá i v takových těch velkých, v těch kvaškách, v těch nádobách, skleněných nebo i plechových, to mělo nahoře ten ventilek, tam se to naházelo a teď to prostě v tom jelo. Já toto všechno, abyste tomu rozuměli, i tohleto, takové věci nakládané, já to teoreticky ovládám jako nikdo jiný. Mm-hmm. Já přesně vím. Ale praxe bohužel nějak nevychází. Trénink. Chce to trénink. Prostě trénovat. Já jsem ještě ani nikomu neřekl, že jsem se loni pustil do pečení vánočního cukroví jeden druh. A nesl jsem to do popelnice s tím plechem, se vším, takhle, tak jak to bylo v noci, aby mě nikdo nepotkal. Já proto nějak nemám něco asi. Jsem rád, že jste tady byl, starý Já fotře. Těším se na příště, protože bych měl ještě řadu otázek. Mm-hmm. Podívejte se, jak nás tady všichni chválili, to mi udělalo radost. Tak to moc děkuju všem. Držím palce, přátelé, kdybyste tady byl někdo, kdo nemáte v seznamu, nebo jak se to řekne? V odběru starýho fotra, tak si ho tam dejte, protože stojí za to. Je to prostě zajímavý. Pozdravujte toho gentlemana. A určitě, ten určitě. Jako má můj sympatie velký. Honzik. A přátelé, vy teď po skončení, to znamená tak ve 22.30, můžete na rádiu Xaver poslouchat premiéru úplně nového dílu Za stranu a za lidi s paní Stonikovou. Tady někdo píše, super host. A taxikářka Jana píše všem, dobrou noc, doufám, že už jste na tom líp se zdravím, Jano. Tak těším se zítra na paní Karol a s váma, starý fotře, zase někdy jindy a moc vám držím palce. Děkuju moc. Já vám držím palce, ať vám to funguje co nejlíp a co nejdíl. Poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou noc.